Nazdar lidi, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny a dneska se koukneme na kompletní Essex County. Pěkně tlustej 500 stránkový komiks od Jeffa Lemira, který sám napsal a nakreslil. Jo, od Lemira tady poslední dobou vychází víc a víc věcí. Plutona, Černá palice, Thanos, který ho vydali Krváci. Ale to všechno byly věci, kterým dělal jenom scénář. Jo, Essex County je jedna z jeho prvotin, začínal na tom a troufám si tvrdit, já mám Lemira hodně načtenýho, že tohle je jako jeho nejzásadnější a nejlepší věc. Příběh Essex County je hrozně těžký popisovat, protože to jsou příběhy úplně obyčejných lidí. Celý se to právě odehrává v Kanadě, v okresu Essex County, které je hodně zemědělské, jsou tam farmy, kolem lány, pole a nic. Jo. Samota, klid a lidi, kteří si tak nějak jako žijou svoje životy a jsou odcizený od okolí. V komplet nebo Essex County původně vycházela na 3 díly, jako 3 paperbacky, každý se zaměřoval na jinou postavu. Později to vyšlo takhle jako souborně, v angličtině to má jenom paperback, že super, že česky se to dočkalo pevný vazby. A je to absolutně boží. Bude strašně těžký vám tady, nebo když se budete koukat na ty ukázky, tak z nich podle mě úplně nepochopíte kouzlo toho komiksu. Ta kresba vás může na první pohled možná trošku odradit, protože je taková jako neučesaná. Essex County je příběh o samotě a jelikož je takhle tlustej, tak v něm Lemire hrozně krásně pracuje s tempem, s atmosférou. Nebojí se několik stránek věnovat tomu, že postava prostě někde stojí, na něco kouká, zabírá lány toho pole. Čím více do toho budete začítat, tak tím víc na vás ten komiks bude působit svou atmosférou. Jo, tohle není Mignola, který by vás dostal hnedka u prvních dvou stránkách, kdy postava leze do rozpadlého hradu. Tomu Lemirovi to chvilku trvá, ale jakmile vás zaháčkuje, tak už vás dokonce nepustí. Ty všechny tři příběhy jsou skvělý. Ten první je o malém klukovi, Lesterovi, který najednou musí žít se svým strejdou na farmě. Byl to kluk z města, takže na to úplně není zvyklý. A nedokáže si k němu najít cestu. Takže se převlíká do superhrdinského, pobíhá jako po polích, myslí si, že zachraňuje farmu před mimozemšťany a na pozadí toho je nějaká ta jako rodinná tragédie. Tohle je jediný komiks z těch tří, který má takový jako otevřenější konec, že, nebo podle mě nabízí hodně prostoru pro to, jak si ho interpretovat a můžete z něho být lehce zmatení, ale čím více do toho budete jako dál začítat, tak se to bude vyjasňovat a ty další příběhy už jsou právě poměrně jednoznačný, tam už Lemir nechce experimentovat, tam už se hlavně vyprávět ty lidský příběhy, který fakt stojí za to. Jo, dvojka, nejdelší příběh je z pohledu jako starého už důchodce, který žije sám na farmě a vzpomíná na svůj život, tak jako si balancuje a zhodnotuje to, co si prožil a vzpomíná jako na křivdu, která se stala mezi ním a jeho bratrem a jak ho to stále pronásleduje a je to nádherný. Nechci tady říkat nic víc, že, protože tohle je příběh o lidech a to, že budete objevovat, čím si ty postavy prošly a co zažili, tak v tom je strašný kouzlo z té knížky. Celá Essex County je černobílá a jak už jsem říkal, tak ta kresba může na první pohled působit tak jako neučesaně, ošklivě, ale fakt dejte jí čas a jakmile si na ní zvyknete, tak vám k tomu naprosto sedne a skvěle prostě z vás žijíme ty emoce, který ten komiks potřebuje. Já už mám vlastně Lemira hodně načtenýho a na tu jeho kresbu jsem zvyklý a miluju. Navíc, když třeba v tom prvním příběhu máte toho Lestra a on má takový třeba jako lehce na hrubý obličej z několika čar, který jsou takový jako roztřesený, ale to k tomu sakra skvěle pasuje. Jo? Ten kluk zažívá vnitřní nejistoty a to, že není prostě dokonale vykreslený ve stylu Jimalýho, tak to tomu strašně pomáhá. Když je Essex County jedna z Lemirových prvotin, tak si všimněte, že on už se tady projevuje jako naprosto mistrovský vypravěč a vůbec nepotřebuje berličku v podobě takových těch vypravěcích rámečků. Jo, že by vám napsal, jak je ta postava smutná a jak ji to náhle zdrtilo. A on to vypráví tím obrazem, on chápe, jak komiksový médium pracuje, on si nepotřebuje prostě tady ničím usnadňovat práci. On to radši třeba na třech stránkách ukáže, ale ten dojem z toho bude mnohem silnější. Jako Essex County je mistrovský dílo. Tohle je komiks, který za mě musí být ve vaší knihovně. Tohle je za mě absolutní komiks roku, který tady letos vyšel, takže si ho běžte koupit.
Je to obyčejný příběh o lidech, o samotě, je to komiks, kterýho budete mít asi trošku depresi, u kterého jsem měl ke konci na krajíčku a jako smekám, tohle je absolutní pětihvězdičková bomba. Fakt tomu jako nemám co vytknout, tohle je čirá dokonalost. Český vydání je skvělý, pevná vazba, i když to má 500 stránek, drží, nějak se nezlomila, překládala to Martina Knápková, což je záruka kvality. Běžte do toho. To je z dnešních komiksových bublin všechno, já se budu těšit zase příště a komiksu zdar.